Honzo, jak se ti líbí spojení historie se současností a současná podoba tvojí Fabie? Já myslím, že to je vždycky takový zpestření určitě pro diváky, pro fanoušky, pro nás je to zajímavý, ale my ten design nevidíme, protože sedíme vevnitř a pro nás to bude mít jedinou změnu, že pokud bude svítit sluníčko, tak nám v tom bude pekelně horko v tom autě. Máte představu, jak tam bude teplo v tom autě? Nemáme představu, ale když jsme jeli, tuším teďka v roce 2012, měli jsme černý střechy na dvou litrech ještě, tak na Kortice bylo nějakých 28 stupňů. Ve stínu svítilo sluníčko, jak jsme měli jako ten teplotní štítek na střechu a mělo tam nějakých 87 stupňů teplech ze spodu, takže to nás asi čeká, pokud tady bude hezky na Bohemce. Zlí jazykové říkají, že kromě barvy to vaše auto má i ten trn v tom pedálu a že to bude vysávat, je to pravda? To doufám, že ne, teda jako nic na testu tam nebylo, tak se to musím zítra zkontrolovat ještě před checkdownem, jestli tam kluci něco dodali nebo ne.